Ne, Babi, co bys dělala, kdybych já si našel nějakou holku? Ale líbí se, to s tobou nevydržela, za dva dní by ti utekla. Ty bys si opravdu chtěl holku? Ne, kdybych si ji našel jenom. Tak co bys dělala? Já si myslím, že každý potřebuje nějakého kamaráda nebo kamarádku. Každý potřebuje někoho. Mhm. Protože sám přece nemůžeš být, že jo? Takový blbý. Já si myslím, že babička nechtěla člověče, viď asi. Mhm. Mě ne. Nechtěla, ne? Ty bys teda opravdu chtěl holku. A chtěl bys svatbu. Ještě k tomu, ježko. Tu se modlit za Jirkovou holku.